Přátelé, představujeme si vánoční krabičky a vánoční kytice na sezonu Vánoce 2022. Mám tady nádhernou míchanou kytici s názvem Doner. Nevím, kdo u nás ty názvy dává. Není to kebab, je to míchaná vánoční kytice na sezonu 22. Pojďme se na to podívat. Super prémiová Red Naomi. Je tady izraelský ruskus. Jsou tady přírodní šišky, nortmanská jedle a nenápadné, matné vánoční kuličky. Mlechněte se zblízka. Míchaná kytice Doner na Vánoce 2022. To jméno můžeme přeskočit, ale ta kytice, ta je nádherná. Mrkněte na to.